Vyletělo srdce na svoju světničku, nechat se pohládit, můj prošli tatíčku. A vysoko v nebi všecko se vytratí, tam tatíček nebe i srdce jsou neškosti utratí. Do světničky svojí, tam tatíček nebe i srdce v tichém tanci stojí. A tak se zas vrátí do světničky svojí. Tam tatíček nebe i srdce, tam tatíček nebe i srdce v tichém tanci stojí, v tichém tanci, tichém, tichém tanci, tichém, tichém tanci stojí. Nádherný a vřelý úvodní potlesk, za který děkujeme všem hostům z řad místních obyvatel i těch přespolních, kteří dnes večer dorazili sem do Ton studia v Dolních Bojanovicích, aby strávili další příjemný čas při již v pořadí pátém koncertu přenášeném právě z prostředí Ton studia. No a já zdravím také televizní diváky u obrazovek televize Noe, a prozradím vám v sále i vám u televizních obrazovek, že ta úvodní melodie věnovaná tatíčkovi ledascos napověděla, protože dámy a pánové, v pořadí již pátý koncert z Ton studia bude dnes patřit herci, muzikantovi a skladateli Vladimíru Javorskému s kapelou. Dobrý večer, děkujeme, pánové. Děkujeme. Já doufám, že bude patřit taky hlavně trošku vám a taky té Vlaštovce, že jo? A k tomu se dostaneme. K tomu se určitě dostaneme.
No a já bych teď pozval tedy, abychom udělali ten správný úvod člověka nejpovolanějšího, zakladatele, ředitele Ton Studia a taktéž, dámy a pánové, otce myšlenky těchto báječných koncertů, pan Jaromír Reichmann. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení diváci. My jsme si slíbili, že vzhledem k tomu, jaká tu panuje taková příjemná klubová atmosféra, tak si budeme tykat, protože se tak trochu známe. Trošku. Jardo, já musím konstatovat na úvod, že je to nádherný počin pořádat a založit vůbec tradici benefičních koncertů a podpořit tak hudbou dobrou věc. A mě by zajímalo, jak se to stane, že majitel hudebního studia zatouží potom spojit se s televizí Noé a přenášet koncerty a darovat nejenom hudbu, ale darovat taky spoustu finančních prostředků na potřebné věci. Kdy tě to vlastně napadlo? No, ono mi to napadlo v souvislosti s tím, že teď v únoru je to přesně 19 let, co jsme tady to studio otevřeli. Tehdy v únoru roku 2005, to byla cymbalová muzika Olšava s Lubošem Málkem a se svými dcerami, kteří tady natočili tehdy historicky první CDčko, a protože potom jsme tady pokračovali v tom nahrávání dál a dál a spousta lidí místních i z okolí se ptali, co to tam v tom baráku na konci Banavis vlastně je. Byli zvědaví, a protože pokud se sem nedostali jako muzikanti, tak neměli možnost se sem dostat. Tak já jsem přemýšlel, jak to udělali bychom ten prostor těm lidem místním a ty, co, to je, jako, co by to mohlo zajímat, aby jsme jim to zpřístupnili. No a napadlo mi, že tady uděláme koncert. Tak jsme tady tehdy udělali pár koncertů, no a ono uteklo těch 19 let, vlastně už odrostla další generace v podstatě a má ten samý, jaksi, to samé přání dostat se sem do toho prostoru. Tak mi napadlo, že uděláme tady zase nějaké koncerty ve studiu. No a protože s televizí Noé spolupracujeme spoustu let, děláme pro ně různé přenosy z akcí, ať už církevních nebo z festivalů a podobně, no tak jsem říkal, tak to uděláme zároveň pro televizi Noé. No a když už teda dobré s užitečným, tak mě napadlo, že bychom to spojili s nějakým charitativním, nějakou myšlenkou. A napadlo mě, že když se tady staví v Horonině stacionář Vlaštovka, že bychom mohli na to přispívat. A já myslím, že to nejlepší, co v tuto chvíli můžeme udělat, nejenom my tady v sále, ale i vy diváci u televizních obrazovek, Jardovi zatleskat za tento počin. Protože, dámy a pánové, o tom, že tato trojčlenná symbioza funguje báječně, svědčí i fakt, že dnes se tu scházíme již po páté a ty předchozí čtyři setkání můžeme i nacenit, protože jste, přátelé, svojí štědrostí vytvořili úžasný dar pro stacionář Vlaštovka v Hodoníně. Vybralo se více jak 80 tisíc korun za ty čtyři koncerty tady a já myslím, že je to úžasný počin. A my jsme se s Jardou bavili, že bychom rádi taky představili celý stacionář v Hodoníně nejenom divákům zde v sále, ale divákům u televizních obrazovek. A tak jsme se štábem vyjeli vyspovídat paní ředitelku a na to si vemu drobný taháček, vy mi to odpustíte, paní magistru Lucii Ambroskovou, protože 24. února se stacionář otevírá, respektive jeho nová budova. A pojďme se teď podívat na rozhovor s paní ředitelkou. Stacionář Vlaštovka, v kterém teď právě stojíme, je nová budova pro službu, pro sociální službu, kterou provozuje náš spolek už od roku 2006. Provozuje ji v prostorách, ale které už delší dobu jsou velmi nevyhovující a omezují službu i její fungování v stávajícím rozsahu, ale i nějaké reagování na potřeby, které tady v regionu jsou. Proto jsme se vlastně před několika lety rozhodli jít do projektu podpořeného z Evropské unie, který nám umožňoval koupit budovu s pozemkem starší a zrekonstruovat ji. Teď stojíme přímo na prahu nové etapy stacionáře, protože už za dva dny vlastně slavnostně otvíráme novou budovu a toto velké dílo teda bude dokončeno. My si velmi oddychneme, protože to byl obrovský projekt, který jsme na začátku netušili, to bude tak náročné, jak to bylo. Celková částka, kterou vlastně tento projekt stojí, je neuvěřitelných 84 milionů.
z toho největší díl, který jsme získali od Evropské unie. To byl velký základ, bez které bychom se do toho určitě nepustili. Ale muselo, to bylo 57 milionů, ale další peníze teda přispěl hlavně Jihomoravský kraj, město Hodonín, okolní obce a neuvěřitelných 12 milionů a něco se vyzbíralo vlastně od firemních dárců nebo od individuálních dárců prostřednictvím různých koncertů, benefičních akcí nebo obecně sbírky, kterou jsme, kampaně, kterou jsme na sociálních sítích hlavně provozovali. A za to teda patří opravdu všem, i divákům televize Noé velký dík, protože i oni se zapojili prostřednictvím koncertu Stone Studia Reichmann. Dneska vlastně už je to pátý koncert, který se bude vysílat a jsme na to velice rádi, že i touto formou jsme se nám podařilo oslovit diváky a získat peníze. Naši klienti jsou děti a mladí dospělí s středním až těžkým postižením, většinou kombinovaným, to znamená tělesným, fyzickým, mentálním. Jsou zde i, máme i klienty s poruchou autistického spektra. A tyto služby jsme zatím poskytovali v malých prostorách, kde nebylo možné se zcela jim věnovat po všech stránkách. Nové prostory nám vlastně umožní rozšíření stacionáře jak do počtu klientů, tak do věku, po který tady můžou klienti být, což je pro ně velmi důležité. Vzhledem k tomu, že někteří naši klienti již dorůstali vlastně věku, kdyby museli stacionář opustit, to znamená do 26 let byla ta původní hranice, teď bude posunutá do 35 let, takže opět budou moc k nám docházet. Je to denní stacionář, takže je to vlastně služba, která umožňuje rodinám, které se starají o svého handicapovaného člena, aby zůstali s ním společně jako rodina, aby nemusel být tento handicapovaný člen být třeba umístěn do pobytového zařízení, ale do našeho stacionáře děti a mladí dospělí přijíždějí přes den, odlehčujeme tak vlastně rodině v její péči a zase se tam ale po skončení pobytu v stacionáři denním vrací zpátky a jsou doma v rodině a to je pro ně nesmírně důležité. Ačkoliv se zdá, že stacionář už je hotový, tak přeci jen ještě máme přání, která bychom chtěli si splnit. Jedna věc je zahrada, kde částí je vyřešena z tohoto velkého projektu, ale částečně ještě potřebujeme ji dovybavit. Zahrada je pro naše klienty velmi důležitá, protože jim poskytuje zase možnosti pohybu a různý aktivit. A také ještě i v interiéru nejsme úplně spokojeni s tím, co máme. Ještě abychom mohli plně využít například snouzelenovou místnost, potřebujeme do ní něco pořídit. Takže stále ještě jsme vděční za každou korunu, která na tento projekt k nám přijde. Takže my děkujeme za příspěvek, abyste, vážení diváci, viděli, o čem vlastně tady už v pátý koncert mluvíme a já si dovolím představit paní ředitelku Lucii Jambrovskou, která je mezi námi. Dobrý večer. A já myslím, paní ředitelko, že se sluší a patří z tohoto místa vám poděkovat za příspěvek a popřát stacionáři dlouhá a spokojená léta existence a mnoho štědrých dárců. A my jsme tu dnes večer právě od toho, abychom ještě pomohli nějakým tím finančním příspěvkem dobré věci. Takže, milí televizní diváci, v tuto chvíli už ve spodní části obrazovky vidíte číslo účtu, kam můžete svými dary přispět na stacionář Vlaštovka. A teď si pojďme dělat radost hudbou, protože hudba je lékem na duši a my tu máme dnes velice vzácného hosta, kterému by se slušelo a patřilo dát dostatek prostoru, protože i on svým vystoupením přispěl na dobrou věc. Dámy a pánové, Vladimír Javorský s kapelou. Příjemný zážitek. Na černé větvi bílý květ prší a není možné nevidět, jak ti to sluší.
květ. Prší a není možné nevidět, jak ti to sluší. Máme takové bílojmenné písničky, to byl Bílý květ, teď bude Bílá husa. A Vlaštovka je černá. Tak dáme Bílou husu. Vzpomínky má oči dětí. Thank you.
Děkujeme moc pěkně. Myslím, že se sluší rychle představit ty vzácný ptáčky, kteří dělají tuhle muziku. A začnu Marianem Friedlem, který je takový finalista, který dává finální tvář těm písničkám. Takže Marian Friedl. Za klavírem Štěpán Flagar. A naše hvězdná rytmika Míša Věřgoň. Martin Kocián. Tak s těmito ptáčky tady strávíme dnesní večer. Další písnička je písnička, která se jmenuje Shepherd Chokers. Chokers. Vznikla velmi rychle na jedné zkoušce, tak vám se hrajem.
růžová a druhá bílá, třetí na kové. S ní nikdo nic nesmůže, na kameni růže, s ní nikdo nic nesmůže. Životem obdařen, šťasten i nešťasten, já si pojmy s dojmy, já si pojmy s dojmy. Děkujeme krásně. Marian se nadechuje, něco řekni, Mariane. Já si tedy dovolím našeho legendárního herce opravit, jestli dovolíte. Normálně bych to nedělal, a když jsme v televizi, to má úplně jiný dopad. Vláďa samozřejmě pro tento účel, pro tento dnešní koncert použil starší název této skladby. A vzhledem k tomu, že autorem hudby jsem já, tak bych to rád opravil, protože totiž ve skutečnosti se původně ta moje skladba jmenovala tak, jak Vladimír řekl, Shepherd Jokers, ale poté, co přibyl text k této skladbě, jehož autorem je Vladimír, tak od té chvíle se ta píseň už jmenuje Jabluňka, což jste ale poznali, že? A přitom to je vlastně úplně jiná píseň, ale to je dlouhá jako historie. To přijďte na nějaký koncert, kde je na to čas. Jeden dál, pojďte. Další píseň se jmenuje Chant du Coq. A to přelož, Mariane, to si zase vymyslel ty, tu muziku, tak aj ten název. Tohle, jakožto takhle, Vladimír je znalec mnoha jazyků a on vždycky vymyslí nějaký pěkný překlad. A já bych opět nerad, jak vás tady v Dolních Bojanovicích, tak diváky u televizních obrazovek o tady tuto příležitost připravil. Takže Vladimíre, kdybys byl tak laskav a vymyslel nějaký pěkný překlad mého původního názvu Chant du Coq. Zpívající kokrhel. Thank you.
S očima rozkopanýma světem, času pod nohy sypu hrách. A když klopítne, oči mrknou velkým třeskem. Mám rád vrabce a smrkové dřevo, tu měkkost, prostotu, plachost, citlivost. Citlivost pro jizvy po každém vrypu, pro zrání do zlatova. A ochotu popele klesnout, byť plaval. Kdo si vymyslel, že udělá svět krásný a zasadil pivoňku? A jiný si pomyslel, že by mohl být o podzimu smutný a vyrostla bílá chryzantéma. Ani měsíc, celý měsíc není vidět celý. Celý měsíc není celý vidět. Celý měsíc, měsíc celý je. Milí diváci televize Noé, sledujete v pořadí již pátý díl z cyklu koncertu Ston Studia tady v Dolních Bojanovicích a naším dnešním hostem je Vladimír Javorský s kapelou. A Vladimíre, já se přiznám, vy mi to prominete určitě, já když se na vás podívám se na hudební tvorbu, kterou nás dnes obdařujete a třeba podívám se i na některé stvárněné role, tak vy působíte dojmem takového tichého, skromného umělce. A já bych se dnes hrozně rád pasoval nejenom kvůli divákům zde v sále, ale i kvůli divákům u televizních obrazovek do takové role zpovědníka v tom nejlepším slova smyslu. Protože vy nám nabízíte skutečné hudební skvosty, autorskou tvorbu. To asi si musím stanout, ne? Nemusíte. My vás známe v té roli na stříbrném plátně, filmovém plátně nebo na divadelních prknech, ale v té hudební roli se třeba najdou lidé, kteří vás ještě neměli možnost a tu čest poznat. A mě by zajímalo, takovou otázku jsem si nachystal na úvod, co pro vás vlastně hudba znamená ve vašem životě? Provází vás od dětství? Jo, to rozhodně. Co pro mě znamená, tak to je taková opravdu otázka asi z nejtěžších, no. Já jsem varoval, já jsem se před přenosem ptal, můžu se opravdu zeptat na cokoliv? Jo, jako to je, já si myslím, že součástí odpovědi je ticho, ale to je v pohodě. Co pro mě, no, hudba vlastně, to je jak poezie, prostě to je kumšta. To je taková naprosto nedělná součást
každého z nás. A já myslím, že z té hudební tvorby je to znát, protože my dnes večer máme tu možnost nahlédnout do desky, která se tu natáčela, jak už bylo řečeno v úvodu. Ta deska nese název, a já jsem si to musel poznamenat, Ještě je. A je to vlastně skoro rok, kdy jste ji s klukama křtili v Jazz Doku v Praze. A mě by zajímalo, jestli třeba už máte nějakou zpětnou vazbu, protože já jsem tu desku poslouchal na nejmenovaném hudebním, jak bych to řekl, streamu a hrozně mě oslovila. Tak máte nějakou zpětnou vazbu z koncertů třeba? No, tak to za chvilku uvidíme. No, já proč na to narážím? Protože právě ten úvod, aniž bych musel některá k tomu diváky vybízet, tak ta muzika se líbí. A my jsme si dali takový slib nejenom s vámi, ale i s kolegy, že určitě se na obrazovku televize Noé vrátíte, protože těch muzikantských vyprávění a písní máte dostatek pro to, abychom s nimi naplnili i další pořady. Nicméně ten dnešní večer máme možnost nahlédnout na tu desku a mám takový slib pro naše diváky, protože my máme takovou pikantnost připravenou s Jaromírem, protože se dozvíme nějakou pikantní historku z natáčení desky. A já už nebudu zdržovat, protože já jsem si těch otázek nachystal daleko víc, třeba kde berete inspiraci pro tu vlastní kompozici. Ale vzhledem k tomu, že ten čas je omezený, pojďme radši hrát, protože já bych vás nerad dostal do úzkých. Jo. Vladimír Javorský s kapelou. Do úzkých se můžeme dostat leda časem, když si to necháme líbit, ale to je tak všechno. Jdeme. Ty jsi se mi zdála, královna mapsy se mnou hrála, na čí vlastně scéně sešli jsme se němně. Šaty bílé, bílé, smutně teskná chvíle, malý kousek štěstí v Moskvě na náměstí. Černé v černohledění, chlapecká bezradnost, poslední zvonění. To byla taková písnička z divadla a teď bude písnička ze Staré Bělé a vítám tady Petru Jelenkovou, která je z vašeho kraje a ta si s náma tu písničku z našeho kraje zaspívá. Já si opět dovolím v té televizi teda promluvit. My máme takový zvláštní program, který se jmenuje Peťka. Jo, tady, když Peťka Jelenková s náma hraje, protože ne všechny koncerty si může s náma dovolit odehrát, protože nemá čas na nás vždycky, tak když už teda s náma zpívá, tak my máme speciální program přímo pro ní. Ten je
trošku odlišný od toho, který míváme, když tady Peťka není. To je takový ten standardní. A Vladimír teď skočil do toho standardního programu. Čili teďka má být jiná písnička, než stará byla. A já se ptám pana Vladimíra Javorského, co s tím? No stalo se. Nedá se odestát. Čili zařadíme tedy Peťčinu písničku, protože Peťka, když nastoupí tady mezi nás, tak my máme pro ní připravenou píseň, kterou nikdy já neuvádím, protože si ji uvede vždycky Peťka sama. Tentokrát jsem ovšem musel jaksi zařadit tu správnou výhybku, aby jsme se vrátili tam, kde jsme měli, poněž by se mohlo taky stát, že půl kapely bude hrát jednu písničku a druhá půlka druhou, což by jistě bojanovští ocenili, ale nevím, jestli všichni diváci u televizních obrazovek. Čili já tímto ruším, co jsem doteďka řekl, poněž toto, co jsem všechno teďka říkal, tam není, to jste nikdo neslyšeli, a předávám slovo naší Peťce Jelenkové. Kdyby som bol vtáčkou, letěl by som za les, pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí mamička moja dnes. Pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí mamička moja dnes. Thank you.
A včel zahrajem teda tu písničku, že já půjdu z běle, jo. Marian Friedl, starobělská písnička. Čárem se vezem monterky i fraky. Kočár honí vezem, trhají. Jsem raky. Nílkem, modrookou nocí letí vůní bezu, kam letí? Vědí jen děti.
sebe vem, monterky i fraky, kočár voní bezem, trhají. Jsem mraky. Děkujeme moc pěkně. Tak panč tamta byla jarní, tak toť ta bude podzimní. Na podzimní mezi jarní sny tam leží, beránkům na nebi, ale říct to běží. Nežalte, nežalte, těch snů umírání, vždyť je i ten podzim jen tmy čarování. Nežalte, nežalte, těch snů umírání, vždyť je i ten podzim jen tmy čarování. Je i ten podzim, jen tmy čarování, jen tmy čarování. A ty čarování, jasné slunko svítí, kdo by ho zahlídl, má jen radost k žití. Děkujeme moc pěkně.
čerti si hrají, po kopcuch malují, od má jak máju. Kdo by tam přišel, ten by uslyšel, že něco malují, kopcom potiše. Kdo by tam přišel, ten by uslyšel, že něco malují, kopcom potiše. Taková písnička tady od vás vlastně, no od vás, já nevím, jak se cítíte u vás, jako tady, to je od Buchlovských kopců vlastně ta písnička vznikla tam někde. To jsou Chřibské vrchy? Ano. Jo, tak výborně, tak z Chřibu. Ježišmarja, tak teď jsem snad neprorazil bubínky. Tak dobrá, další pokoj. Se po vracích prochází ptáci, mým pokojem roste orchidej. Mým pokojem se po mracích prochází ptáci, mým pokojem roste orchidej. Thank you.
si mým pokojem roste orchidej. Mým pokojem se po mrecích prochází ptáci, mým pokojem roste orchidej. Mým pokojem se po mrecích prochází ptáci, mým pokojem roste orchidej. Mým pokojem se po mrecích prochází ptáci, mým pokojem roste orchidej. Proběhla píseň tříoká voda mým pokojem. Je můj pokoj. Štěpán Flagár, Míša Věřkoň, Martin Kocián, Marian Friedl, Petra Jelenková, Studio Reichmann. Děkujeme moc krásně, děkujeme moc. Je to roka tři čtvrtě a člověk netušil, co se vlastně tam nestalo, co se děje. Jdeme dál? Co tam je, pane kapelník, teďko? Je tam pámbu. Možná bychom teda tím pádem mohli taky zmínit, že vy, kteří jste na takovém koncertě poprvé, ne. Dvě skupiny lidí jsou teďka tady, jo? Jedni, kteří znají dobře desku, ti pak za náma chodí a říkají, vy to hrajete nějak jinak, než to na desce. Proto to hrajeme živě, že? No a pak je tady druhá skupina, která už byla na našem nějakém koncertě a asi víte, že vlastně ty naše koncerty, ti, kteří jste to teda už absolvovali aspoň jednou, tak je to taková jako taškařice, kde se dějou různé věci a my se tím dost bavíme. Ale dnes jsme velmi sešněrováni, protože my máme přesně vypracovaný scénář, který nám byl předán tedy tady panem Sovičem a my se ho musíme držet. Jo, čili nejenom, že vlastně jedeme podle našeho plánu, ale ještě jedeme podle vnějšího plánu a tím vlastně se dostáváme do neuvěřitelných potíží, poněvadž my vlastně normálně vždycky vyspovídáme úplně toho Vladimíra, jo, že lidi odchází a jsou úplně šokováni, že se všechno nedozvěděli. My dneska nemůžeme, protože tam je napsáno, tam je slovo, pan Sovič pak přijde, zeptá se a Vladimír mlčí. Jo, čili těšte se. Opět, toto slovo nebylo ve scénáři, ale slovo s panem Sovičem bude po této písni, která se jmenuje? Pámbu. Pámbu. Aspoň jednou jsem se s nápovědou trefil. Dobře. Tak se mi pámbu zamiloval a není kam by se před sebou schoval. A není co by k tomu dodal. Zamiloval a není kam by se před sebou schoval. Tak se mi pámbu zamiloval a není kam by se před sebou schoval.
se mi pámu zamiloval. A není kam by se před sebou schoval. Tak se mi pámu zamiloval. A není kam by se před sebou schoval. A není co by k tomu dodal. Sine amore nihil. Sine amore nihil, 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 sine amore nihil. Bez lásky není nic, bez lásky není nic, bez lásky není bez lásky není. Marine, já pěkně děkuju, protože já teď se budu, dámy a pánové, bát vůbec vyslovit slovo scénář. Tak, nicméně podle toho scénáře, který tu byl mnohokrát skloňován, bych si teď ještě na chviličku k sobě pozval Jaromíra Reichmana, protože abychom měli možnost tedy Vladimíra skutečně poznat, tak je tu slíbená, nevím jestli úplně pikantní, ale určitě jedna historka, protože jak dnes bylo mnohokrát skloňováno, báječná hudba z Alba ještě je dnes večer zní Ton studiem a natáčela se, už je tomu 1,5 roku? Bylo to v létě roku 22, takže to je asi rok a půl, jo. No a teď mě v tom, Jaromíre, nenech. No. Slíbil si pikantní historku, tak já ti věřím, že bude stát opravdu za to. A to prozrad nevím, nám na Vladimíra něco. Když se na něho dívám, já nevím, jestli to můžu říct vůbec, ale... Protože diváky prý neví, zajímají veselé historky z natáčení, jak se traduje. No tak ono, když se tady natáčí ve studiu, tak tady se úplně seriózně pracuje, tady žádné veselé historky, tady se maká jako jo, od rána do večera. Ale já si vzpomínám jenom na ten případ, že oni to točili v létě, když byly prázdniny. Bylo takové docela horké léto a nám se tehdy, když to řeknu po našem, narůstlo hodně ohárků. Já se přeložím pro diváky vzdálenější, urodilo se spousta okurek, aby tomu rozuměli. Jo? Přeložím z moravštiny do češtiny. No a moje žena dělá vynikající kvašáky. No a... Tady se teď ozvalo za mnou. Ty, Peťo, jak se řekne po pražsky kvašáky? Nevím, jestli po pražsky, ale my tomu říkáme rychlo kvašky. Aha, no tak u nás jsou to kvašáky. Tak ona nadělala těch kvašáků a my jsme toho nestačili jíst, toho bylo tolik. Tak já jsem říkal, no tak vezmu jednu sklenku a muzikanti seděli tam vepředu u toho velkého stolu a zrovna obědvali. Tak já jsem vzal tu sklenku těch kvašáků a donesl jsem to tam a říkám, dám to muzikantu jako přilepšenou. A tak mě napadlo, říkám, dověsi ten Laďa ví, co jsou to kvašáky, pražák, rozumíš? Tak jsem... Pražák zůstal. Promiň. No tak. No a tak jsem došel a říkám, Laďi, víš, co jsou to kvašáky? A on úplně se rozářil a říká, je, to jsem v dětství strašně miloval, to jsem strašně dlouho jedl, já jsem to měl nejradši s tureckým medem. Laďa, já od té doby přemýšlím, jestli si kvašáky jedl dohromady s tím tureckým medem, anebo každý zvlášť, protože to mě... Ne, já to řeknu rychle v kostce. Ve Staré Bělé prostě byly poutě, klasika a my děcka jsme milovali kvašáky a milovali jsme turecký med a nemilovali jsme to, co přijde potom, ale milovali jsme to tak, že příští rok to potom zase přišlo a přišel další rok a zase byly kvašáky a turecký med a zase to potom. Tak. Takže se to má... No. Takže to je... Tak to jsme si tak jako prozradili, tady si Jaromíre.
Jaromíre, no tak říkal jsi pikantní, ale já to beru. No tak co? Pikantní. Já to beru, protože mám taky rád rychlo kvašky, tak mi pak prozradíš manželčin recept. Nicméně, než pustíme kapelu k tomu, aby nám zahrál další set písní z alba Ještě je, tak musíme pamatovat na to, abychom pozvali na 6. pokračování koncertu Stone Studia, které bude tak trošku, dámy a pánové, netradiční, neboť 22. března nabídneme přímý přenos křížové cesty z kostela, místního kostela, a to za přítomnosti zdejší scholy Juvenes a taktéž žáků základní umělecké školy. A bylo mi řečeno, že to bude úžasná podívaná, protože se jí zúčastní více jak 80 umělců a uvidíte tak hudební čísla, uvidíte krásná výtvarná díla. A ty by si mohl jako spoluautor prozradit něco víc, protože v tom máš tak trošku prsty. No tak já zdaleka nejsem spoluautor, to se tak jako spojilo ta myšlenka, když jsem přemýšlel, protože ten koncert jsme si kdysi dali takové pravidlo z televizí Noé, že ty koncerty budou vyvět ve čtvrtek. No a tak jsme prostě přemýšleli, co tam dát ve čtvrtek týden před Velikonoce, před Velkým pátkem. Tak jsem říkal, ten program musí být takový decentnější, takže mě napadlo, že oslovím naši scholu Juvenes, která u nás v kostele působí. A teď vyšlo najevo, že oni mají na letošní rok připravenou křížovou cestu v autorském podání, vlastně kdy jeden místní Ryša Lekavý, autor, napsal muziku k té křížové cestě. Tak se nám to jaksi spojilo dohromady, že teda koncert ve čtvrtek, v pátek měla být ta křížová cesta v kostele, tak říkám, tak to uděláme dohromady. Tak jsme ten koncert přesunuli jakože na pátek, domluvili jsme se s televizí Noé, že uděláme přenos z té křížové cesty z kostela. Což je takový program, si myslím, před Velikonoce maximálně vhodný. Čím jste srdečně zváni všichni vy tu v sále, i vy doma u televizních obrazovek? Je to pozvánka, která nás čeká za měsíc, no a teď už pojďme opět dát prostor těm, kteří jsou dnes večer našimi hosty. Vladimír Javorský s kapelou. Děkuju moc krásně. Já jsem chtěl ještě rychle poděkovat za to, jak jsme tady před rokem, co jsme tady před rokem a půl zažili, protože to bylo naprosto domácké prostředí, útulno a skvělý výsledek, skvělý zvuk, takže děkujeme studiu Ton a Jardovi a Petrovi tamhle. Děkujeme. Díky moc, děkuji. A samozřejmě Jardově paní, která se o nás starala jako vlastní. Díky. Fialka. Fiala? Modrobílá fiala, co si na mě volala. Z nebe země volala, modrobílá fiala, holá, holá, holá. Jsem vyrozená vodou jen, orosená větrem jsem učesána. Z líny jsem vyrozená vodou jen, orosená větrem jsem učesána. Před Bohem. Před Bohem milovaná.
Tak my pofrčíme k těm obyčejným věcem. Tráva. A z noci vynáší nemluvňátka světla do vínku dni. Tráva zelená, Bože můj, Bože můj, pokoja nemá. Bože můj, Bože můj, bílé kolena. Bože můj, Bože můj, má tráva zelená. Bože můj, Bože můj. Nic ju nezlomí, Bože můj, Bože můj, jen ruce zalomí. Bože můj, Bože můj, a když přijde tma, Bože můj, Bože můj, zase narovná. Bože můj, Bože můj. A z noci vynáší nemluvňátka světla do vínku dní. A z noci vynáší nemluvňátka světla do vínku dní. Tráva zelená, pokoja nemá. Mráz ji odívá, kosa jí zpívá, a když přijde tma, zase narovná, pokoja nemá. Tráva zelená, tráva zelená, si vynáší nemluvňátka světla do vínku dní. A z noci vynáší nemluvňátka světla do vínku dní. A z noci vynáší nemluvňátka světla do vínku dní. A z noci vynáší nemluvňátka světla do vínku dní. Tráva zelená, protože nás čas nesvírá, ale malinko podpoště uchává, dáme poslední píseň. Snad ji stihneme, a když ne, tak se to ustříhne, aspoň budou lidi zvědaví. Tak možná úplně v rychlosti se rozlučte s diváky, poněvadž ti krásně, už tady nebudu, až my budeme dohrávat. Mějte se moc hezky, potom se rozloučíme, pojďme na to. No oni už tam nebudou, víš, potom, no to jedno. Jo, diváci na stranu. Diváci, no. Nebe, peklo, ráj, kam tě duše dám? Do nebíčka nebo do peklíčka? Do kameňa dušu vložím a duša
zapláče. Vždyť i pohled tady bolí. Kamenné koláče, kamenné koláče. Kamenné koláče, kamenné koláče. Do vody tu dušu vložím, ať si tak nestýská. Nebolí to, ale vše odplyne. Hlíněná kolíbka, hlíněná kolíbka. Hlíněná kolíbka, hlíněná kolíbka. Nadechnu se, nádechnu se, k zemi skloní, zemi skloní. A země zaspívá, zpívá. Dušu chlapče, nedohoníš, ráda se odívá, ráda se odívá. Ráda se odívá, ráda se odívá. Do Škoňovi dušu nechám, že velkou hlavu má. Spod kopyt křísnej jiskra, roza ohně čistá. A duša se usmívá, duša se usmívá. A duša se usmívá, duša se usmívá. A duša se usmívá, duša se usmívá. A duša se Dámy a pánové, Vladimír Javorský. Děkujeme, děkujeme. A jeho kapela. Dovolte mi, abych poděkoval také muzikantům a sklonil jim hold tím, že přečtu jejich jména. Dámy a pánové, dnes večer vám na klavír hrál pan Štěpán Flagar. Říká se, že basa tvrdí muziku. Dnes večer na kontrabas hrál pan Martin Kocián. Bicí nástroje skvěle ovládal pan Michal Věřgoň. V tuto chvíli po mé pravici výtečný multiinstrumentalista, který vám hrál na klarinet, lidové flétny, perkuse a zpíval a také napsal řadu aranžmá dnešní večera, pan Marian Friedl. No a bylo mi ctí na společném jevišti poznat muže, který oplývá velkým talentem. Dámy a pánové, ještě jednou pan Vladimír Javorský. Děkujeme moc pěkně. A díky vám všem, díky tomu studiu a Vlaštovka dítá hlavně. Mějte se krásně a díky. No a nakonec jsem si nechal ozdobu tohoto ansáblu a tím je zpěvačka Petra Jelénková.
Dámy a pánové, tady v sále panuje báječná atmosféra. Já věřím, že i po skončení přenosu tu bude panovat nadále a že ještě uslyšíme nějakou tu melodii v podání kapely. Ale dovolte mi, abych poděkoval všem televizním divákům a všem divákům v sále za jejich štědrou podporu, a to na benefiční podtext našeho dnešního setkání, protože jsme dnes večer přispěli a přispívat můžeme i nadále na stacionář Vlaštovka v Hodoníně. Paní ředitelka je dnes večer s námi. My přejeme ještě jednou k tomu spuštění mnoho pevných nervů. Věřím, že většina z nich už je v tuto chvíli za vámi. Spokojené klienty a mnoho, mnoho spokojených letatě před vámi. Ať se nachází rok co rok takto štědří dárci. Děkujeme za návštěvu a děkujeme za to všem divákům, že podpořili tento projekt. Už tady vidím Jaromíra, že tu stojí po mé levici, ale ještě musím pozvat jednu osobu, dámy a pánové, ale tak učiním až po skončení přenosu. Takže v tuto chvíli se loučíme s diváky televize Noe, děkujeme za pozornost a jakmile přenos skončí, tak budeme hovořit dále tady v sále. Děkujeme. Tak, já musím na pódium také pozvat významného hosta, kterým je zástupce vinných sklepů Skalák a konkrétně pan Libor Jestřáb, manažer vinných sklepů, který přináší pozdrav kapele a poděkování. A já vám prozradím, dámy a pánové, že vinné sklepy Skalák jsou partnerem dnešního koncertu a nabízí to nejlepší ze slovácké vinařské podoblasti. A já bych využil přítomnosti pana manažera, aby nám řekl něco málo o vinných sklepích. Tak já moc krát děkuju za slovo a vy jste v podstatě řekl všechno to hezké a podstatné. Já bych jenom dodal, že my jsme z podhůří Chřibů. A přesně Chřibů. A přesně tak, jak jste zpívali, tak se tam cítíme. No a zejména u nás ve sklepě, tak jak byl ten trojhlas na konci, to u nás dost často vypadá. Takže děkujeme za tu krásnou píseň. No a děkujeme za to, že jsme tady mohli být a Vlaštovka jí líta, jak jste říkal. Děkujeme moc, že to děláte. My moc děkujeme za štědrou podporu i za krásná slova. Jaromíre, předám ještě tobě na závěr slovo. Já ti taky něco předám, no. To máš ze Skaláku. Já moc děkuji. Tak dámy a pánové, ještě jednou děkujeme Vladimíru Javorskému za to, že s celou kapelou přijeli. Přejeme vám příjemný pobyt v Dolních Bojanovicích, protože víme, že se tu zdržíte až do zítřejšího dne. Přejeme vám šťastnou cestu domů. A doufám, milí diváci, že se s nimi nevidíme naposled s touto úžasnou partou muzikantů. Pardon. A pak, když souhlasíte, dáme si ještě jednu. Co říkáte? Vladimír Javorský s kapelou, děkujeme za pozornost. A já ještě poděkuju moderátorovi dnešního koncertu a to hudebnímu dramaturgovi televize Noe Petrovi Sovičovi. Petře, děkuji ti za spolupráci. Tak mi se moc líbí, jak to byli krásně všechno připravené, aby nám to úplně všechno klaplo. Dokonce Vladimír mi ukazoval svoji novou apku, jak mu tam jedou no hodiny, aby jsme prostě fakt jako skončili prostě přesně a rozloučili se s těma divákama. A to furt svítí červeně, čili já nevím, jestli ti diváci s náma furt nesou. Tím lépe. Tím si vlastně vyslechnou taktéž závěrečnou píseň. Jejíž titul já ale neznám. Ale když už teda si tady tak pěkně povídáme a Vláďa zrovna se jímá čaje, mimochodem na tom my letíme, jo. Vladimír je totiž čajofil, takže nám vždycky navaří něco a my potom čekáme, co se v průběhu toho koncertu všechno s náma stane. Tak já jsem chtěl jenom říct, že na začátku jsem, to byl já, kdo tady zmiňoval, že se tady vracíme jako domů. A je tomu tak proto, protože my jsme tady s touhletou partou, tehdy ještě bez Vladimíra, ještě nebyl tehdy tak slavný, aby s náma jaksi mohl vystupovat, natáčet. Tak v roce 2016 jsme se tady sešli s úžasnou partou 25 muzikantů a natočili jsme tady veliký kus muziky a teďka tam na mě strašně mávají. Ne, ne, nemluv, hlavně nemluv. Vláďo, jedem. Tak dáme hvězdy, ne? Hvězdy, včil. Ano. Jsme?
scházejí, kam padají hvězdy. Tak jako všechno, tak jako všechno, padají sobě k nohám, padají zas jen sobě k nohám, a když si padnou na malíček, a když si padnou na malíček, tak to zabolí. Odcházejí, kam padají hvězdy, tak jako všechno, padají sobě k nohám, padají zas jen sobě k nohám, a když si padnou na malíček, a když si padnou na malíček, tak to zabolí. Mějte se krásně, děkuji moc. Krásný dobrý večer, naši milí televizní diváci. Připomínáme si dnes v církvi svátek svatého Petra a ne jednou jsme o něm také hovořili během celého dnešního vysílání televize Noé. Jsem velmi rád, že můžeme dnes pamatovat na všechny, kdo slaví různá výročí svátků, narozenin a třeba různých jubilejí. Ne jinak tomu bude nyní v pořadu Přejeme si.